Česká Marilyn Monroe, herečka Miluše Bittnerová, čeká první dítě. A rozhodně není jedinou známou tváří, která si dopřeje miminko po 40. Třeba hejtmanka Jaroslava Jermanová nedávno rodila v 48 letech, i když už své druhé dítě. A Janet Jackson si pořídila první miminko v 50. Nejvnadnější česká herečka a hvězda seriálu Kameňák, Miluše Bittnerová. I ta se brzy stane matkou. V 41 letech porodí první dítě. Své tajemství ale uchovala dlouho v soukromí. Novinku totiž oznámila až v 5. měsíci těhotenství. I když po dítěti Miluše touží už léta, správného partnera potkala až loni. Ten bývalý chtěl raději než dítě žít v lese. Fakt jako potřebuji, aby ten člověk měl nějakou osobnost a nějaký charisma. Na vysněného potomka si prostě musela počkat a my si budeme muset počkat na pohlaví. Ale to herečka neřeší. Stačí prý, že bude zdravé. Miluška Bittnerová ale rozhodně není jediná žena showbiznisu, která se rozhodla mít dítě v pozdějším věku. Bára Basiková. Syna jsem porodila v 46 a protože jsme si ho s manželem strašně moc přáli, strašně jsme si přáli mít spolu dítě. Byla jsem strašně šťastná, že to vyšlo, takže já si tohleto mateřství vychutnávám. Bára Basiková je další českou hvězdou, která se rozhodla mít dítě později. Po dcerách Aně a Marii si s novým partnerem po 16 letech pořídila syna Teodora. Já si myslím, že na to není pozdě nikdy, ale samozřejmě ta příroda to zařídila velice, velice chytře, že vlastně si myslím, že maximálně do té 50 by měla žena porodit dítě, protože zase ho musí vychovat. A musíte myslet na to, že taky vás čeká nějakých třeba 18-20 let výchovy. Jaroslava Pokorná Jermanová. Další ženou, která měla děti s velkou pauzou, je hejtmanka Středočeského kraje Jaroslava Pokorná Jermanová. Ta porodila dceru Emu před necelými 6 týdny, ve věku 48 let. Trošku jsme to plánovali, když jsem ve věku, když jsem nepředpokládala, že to bude tak rychle. Já musím říct, že tohle druhé těhotenství bylo mnohem méně problematické, takže mi to strašně uteklo. Chodila jsem do práce v podstatě do poslední chvíle. Na mateřské zůstane u Jermanu o 18 let mladší otec Jakub. Pro případ nouze má ale paní hejtmanka hned vedle své kanceláře připravený dětský pokojíček. I s monitorem dechu, což je důležitý. Veronika Žilková. Herečka momentálně žijící napůl v Izraeli a v Čechách je známá právě také tím, že byla vždy obklopena dětmi. Sama si pořídila 4 děti a poslední, dceru Kordulu s Martinem Stropnickým ve 43 letech. 2 děti si dokonce adoptovala. Monika Absolonová. Monika porodila syna Matouše loni v listopadu ve 42 letech. Já kdybych byla trošku mladší, tak mi třetí dítě, ale prostě vzhledem k tomu, že jsem porodila zdravý dítě ve 42 letech, já už to nebudu pokoušet, ten osud. Jako přijde mi, že už jsem byl nakloněný až. Sára Saudková. To Sára Saudková měla poslední ze svých 4 dětí v 41 letech. Neměla ho ale se svým někdejším partnerem, fotografem Janem Saudkem, ale s jeho synem Samuelem. Pozdní mateřství se ale nevyhýbá ani světovým hvězdám. Selma Hayek. Hollywoodská kráska Salma Hayek porodila první dceru Valentínu Palomu v 41 letech. Madonna. To popová star Madonna dávala dlouhá léta přednost kariéře. První dítě si tak pořídila před 40. Druhé dítě, syna, pak měla v 45 letech. Dnes je z něj skoro dospělý muž. Janet Jackson. Janet Jackson ale posunula hranice úplně jinam. První dítě si pořídila rovnou v 50 letech. Myslím si, že je důležité, abyste to věděli první. Můj manžel a já plánujeme založit rodinu. Proto musím teď odložit turné. Na rady lékařů musím odpočívat.